a teď tady máme krásnou pyramidu a my budeme tu pyramidu postupně rozebírat. Začneme od Adélky. Já vždycky řeknu barvu kelímku, kterou má Adélka odebrat, a když ta barva tam bude, tak ji vemeš, a pokud tam nebude, tak řekneš, že nejde, protože nesmíme tu pyramidu zbořit. Takže začneme od Adélky. Adélko, žlutý kelímek. Nejde. Modrý kelímek. Nejde. Zelený kelímek. Tak odebereme zelené kelímky. Výborně. A teď půjde Maruška. Maruško, žlutý kelímek. Nejde. Zelený kelímek. Nejde. Červený kelímek. Výborně. Výborně. Radečku. Žlutý kelímek. Dobře. Tak, Karolínko. Červený kelímek. Výborně. Adélko. Modrý kelímek. Maruško, modrý kelímek. Nejde. Zelený kelímek. Výborně. Radečku. Červený kelímek. Výborně. Karolínko, červený kelímek. Nejde. Žlutý kelímek. Adélko. Červený kelímek. Nejde. Modrý kelímek. Výborně. Maruško. Zelený kelímek. Super. Radečku. Červený kelímek. Karolínko. Modrý kelímek. Adélko. Červený kelímek. Nejde. Zelený kelímek. Nejde. Modrý kelímek. Nejde. A jaký kelímek zůstal na stole? Žlutý. Žlutý, výborně. Tak vezmi žlutý kelímek. Výborně, jste moc šikovné děti. Děkuju. Můžem.